Předvečer svátků svatého Václava proběhlo v ambitech baziliky Nanebevzetí Panny Marie ve Staré Boleslavi slavnostní zahájení výstavy Putování za českými svědci. Venkovní expozice představila na 15 panelech čtyři nejvýznamnější české patrony související s počátky českého státu i zajímavá místa spojená s jejich osobnostmi. Je to vlastně výstava, která vypráví nejenom o českých svědcích, teď o svatém Václavovi, svaté Ludmile, svatém Vojtěchovi, ale vypráví o nádherných místech středočeského kraje, která jsou vlastně poutní a na která se možná už dávno zapomnělo. Dnes, když se řekne pouť, tak si každý představí ty houpačky, kolotoče, střelnice, ale vlastně zapomíná, co bylo, co znamenala ta pouť, že to bylo spojené s duchovnem, s našimi svědci. Součástí programu byl také příjezd relikvie svatého Václava, který byl podle tradice roku 935 zavražděn právě ve Staré Boleslavi. Při této příležitosti pronesl slavnostní řeč pražský arcibiskup Jan Graubner. Děkujeme ti za dar víry podaný nám v naší řeči. A prosíme tě, abychom na přímluvu svatých Cyrila a Metoděje pochopili svou roli mezi evropskými národy. Děkujeme ti za svatého Václava, který je pro nás příkladem spravedlnosti vládce. Samotnou výstavu připravil spolek svatá Ludmila, se kterým středočeský kraj v březnu tohoto roku uzavřel memorandum na podporu rozvoje poutního turismu. Přispěli jsme na tuto výstavu i vlastně na ty trasy, které povedou českou krajinou, středočeskou krajinou, takže určitě to bude krásné. Na území kraje je celá řada poutních míst, mezi nimi například svatá hora v Příbrami, svatý Jan pod Skalou nebo Skalka u Mníšku pod Brdy. Marek Tereba, Televize Praha.